Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan doktor inženýr Milan Urban, předseda poslaneckého nebo zastupitelského klubu na pražském magistrátu a zároveň číslo 4 na kandidáce do Evropského parlamentu. Pane Urbane, přeji vám dobrý večer a po nějakém čase zase vítejte na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer posluchačům a děkuji opět za pozvání. Jsem velmi rád opět u vás a budu se těšit na zajímavé popovídání. O tom kandidatuře si povíme později, protože teď nás zajímá, aspoň mě zajímá Praha. Řeknu proč. Já se Praze v dopravním situaci vyhýbám, jak můžu. Dnes jsem musel jet z Prahy východ, sem na Kladensko, přes Prahu, přes celou Prahu. Ta magistrála byla hned od samého začátku plná, nacpaná, včetně Blanky, až po ulici bývalých pionýrů, dneska nevím, jak se jmenuje. Takže jsem, a jelo to krokem, nebo to většinou stálo, fackovalo se to tam ze všech možných pruhů a nepruhů, takže já jsem přes tu Prahu jel 2 hodiny. A já jsem si říkal, že vždycky, a jezdím po Praze od roku 67, tak jsem si říkal, kdy se dožiju toho, aby Praha byla volně průjezdná, tak jako třeba Vídeň, kterou jsme projížděli a bylo to úplně v pohodě. A já se toho nedožiju. Pane Urbane, čím to je způsobené, že ta doprava v té Praze čím dál tím víc kolabuje? Děkuji za velmi dobrou otázku. O tom se můžeme bavit hodiny o dopravě, takže já se pokusím být stručný. Nechci být posel špatných zpráv, ale v Praze to bude horší. Čím dál tím horší. Proč? Protože vlastně toto bylo nastartováno už v minulém volebním období za primátora doktora Hřiba. Ten víceméně v tom pokračuje teďka dál, jakožto první náměstek. Právě opět z gesce dopravy. A o co se jedná? Podívejte se, Piráti, potažmo i Praha sobě, oni si trochu pletou roli mezi tím, kdo jsou politici, nebo nazýváme to měští konšelé, kteří si mají starat o rozvoj Prahy a usnadňovat život Pražanům. V to, co jsou aktivisté, kteří věcem všemožně brání. Ano, on třeba, pan Hřib třeba prohlásil, že nemá smysl a nebude podporovat, aby Praha stavěla radiály. Všichni víme, že radiály vlastně mají odvádět dopravu z rezidenčních čtvrtí a navádět je směrem na městský a pražský okruh, ale že nebudou budovat radiály, protože radiály tvrdí, že je to podloženo kýhovíra jakými všemi možnými studiemi, ale víte, jak studie se dají objednávat a vyhodnocovat. Takže radiály nebudou v reálu sloužit k tomu, aby odváděli dopravu z Prahy, ale budou přivádět dopravu z Prahy. No a mezi tím to samé nastalo s městským okruhem a potažmo s pražským okruhem. Ano, to znamená poslední celé volební období, 4 roky, teď už máme další 2 roky, naprosto se v tom nic neděje, naopak se to brzdí. Já jsem členem i výboru pro územní rozvoj, a tam jsem tedy s otevřenou pusou zíral na to, co se postupně připravuje. Tam byli jak zástupci, co jsou členové výboru za Piráty a za Prahu sobě, tak i různí aktivisté, bohužel i projektanti, kteří mají podobné názory tohoto z aktivistického směru, tak začali de facto tvrdit a mezi řádky se z toho dalo vyčíst, že připravují žalobu na Prahu, že Praha přesto ještě drží v územním plánu a má vizi okruhů kolem města, že to je v rozporu, jaká najednou začaly vytahovat Lipskou úmluvu, Lipskou chartu a další různá nařízení v rámci Evropské unie a vyhlášky a vize, jak se má v metropolích omezovat osobní automobilová doprava, jak se má stěžovat průjezdnost de facto městem a jak se má vyvíjet jakákoliv aktivita, která přestane de facto motoristy vůbec dostávat nějakým způsobem do města. Ano? Takže protože tyto okruhy jsou špatně a když to Praha bude dál prosazovat, tak je to de facto je to
záminka pro to žalovat město v Bruselu. Jo, takže v takovéto realitě žijeme. Takže doufám, no bohužel ještě máme 2 roky volební období, takže pokud tady tato koalice v Praze bude trvat, tak bohužel Pražany čekají další nemilá překvapení a doufám, že se z toho Pražané poučí a příští volby v Praze budou hlasovat jinak. A ono se to týká i městské hromadné dopravy všeho, ale to je pak na další kapitolu. Nechci mluvit příliš dlouho na jednu otázku, pane Kapala, jestli ono máte, to je, ono máte to je, další. To, ono to je totiž, pane Urbane, evropský trend. Ano. Když se rekonstruují ulice, nejenom v Praze, ano, ale budu hovořit tady na Kladně, budu hovořit v Brandýse nad Labem, Staré Boleslaví, mém rodném městě, kde jsem velmi často, tak tam se všude ty rekonstrukce dělají tak, že se ty vozovky zužují, rozšiřují se chodníky a bere se parkovací místa u domů, protože se tam třeba konkrétní případ, bylo tam dost místa, kde tam byla rodina, dvougenerační dům, byly tam 3 rodiny v podstatě, babička, dcera a vnuci, ženatej vnuk. Každý měl auto, neměli garáž, stáli tam před tím domem všichni 3. No byla rekonstrukce té, kompletní rekonstrukce té ulice a oni tam udělali 1 záliv na parkování. Ano. Jo? Ano. Na námitky, kam mají dát ty auta, taky bylo odpovězeno ze strany města, které ovládají taky takový ti zakuklení piráti, že to je jejich problém, ať si to dají kam chtějí. Ano, ano. Jo. Přesně to samé se děje v Praze, ano, co máme členy nebo podporovatele na různých městských částech, ať nám třeba, já nevím, na Praze 4, na Praze 11, 10, různé velké jiné Prahy, tak přesně, kde se rekonstruují tady nějaké hlavní komunikace, tak všude se třeba dokonce se ubírá pruh. Víte se, pane Kapole, to je dokonce, ono je to taková salamová metoda. No? Víte, že v Praze teďka byla velká diskuze, zase to utichá, ale samozřejmě ono se to v klidu připravuje, aby to platilo od července, že bude spoplatněný vjezd na nábřeží. Ano? A že je hlavní důvod ten, že jak auta jezdí po kolejích mezi tramvajemi, tak nastává kolona a je zpomalená městská hromadná doprava. A na to říkají, no to přece Pražané nechcete, že když chcete jezdit normálně tramvají a chcete mít volný průjezd. No ano, ale co byl ten první krok? První krok byl ten, že se ubral jízdní pruh a dala se auta na koleje. Ano? Takže nejprve se ubere pruh, pak vlastně auta začnou jezdit mezi tramvajemi a pak se řekne, no toto vlastně nechcete, no tak zakážeme auta vůbec. Budou tam jezdit pouze tramvaje a tak dále. A navíc, prosím, ještě jedna věc. Ano, v Praze teďka se taky diskutuje, už je to na odborech a městské části se k tomu začaly vyjadřovat. Ale zase, jo, no se vždycky jakoby otevře diskuze, ale je to taková alibistická, mě až nakonec se protlačí ten původní návrh. Bude vlastně revize placeného stání, parkování v rámci Prahy. A zatím Pražané vědí, že máte rezidenční stání, ano, modré pruhy a fialové pruhy, kde je placené stání krátkodobé pro návštěvníky. Ano. A na těch modrých se dalo také krátkodobě parkovat během dne, když tam bylo místo a vlastně bylo to placeno. Ano. Většina lidí to platila aplikací na telefonu. A teďka to bude tak, že ta modrá zóna bude čistě pouze pro rezidenty, takže i když oni tam nebudou, budou někde jinde a ta místa budou volná, tak tam nikdo nebude smět zaparkovat. A placené stání bude pouze na těch fialových zónách. To znamená, tím zase se redukuje počet stání, protože těch fialových zón je velmi omezený počet. Ano? Takže to je zase další komplikace k tomu, aby Pražané neměli kde pořádně zaparkovat. Tomu návštěvníci, že jo, během dne, kteří jedou jinam, protože člověk nestojí s autem pořád před domem, někam musí jet na návštěvu, do práce, nakoupit něco, kýhovíra, jo, prostě je hodně důvodů. Pražané nejezdí s autem nikde z plezíru, ale z toho důvodu, že to potřebují, protože nemají jinou možnost. Sám, jak jste říkal, pane Kapale, jedete přes Prahu 2 hodiny, tak nikdo nebude jezdit přes Prahu 2 hodiny jestli jen tak pro zábavu, ale tam jede proto, že se musí teda dostat z místa A do místa B a jinou možnost nemá. Ano, anebo to máte staří lidé, nebo jejich děti, vnuci, když je vozí k lékaři, potřebují se někam dostat. Živnostníci musí někudy jezdit. Takže bude toto omezení další následovat a samozřejmě ještě ty parkovací zóny, ty poplatky ještě pojedou
hodně, hodně nahoru. Jo a pardon, ještě se tam připravuje další věc. No aby těch špatných zpráv nebylo moc, se omlouvám. Ale víte, že už v západní Evropě, na to jsem sám narazil v Německu, to jsem ani netušil, a byl v Německu v 80. letech, žil něco takového, tenkrát tam ještě neexistovaly. Jak máte takzvanou Umweltschutzplakete na autech, ano? Že máte města, která deklarovala, že jsou to de facto tady tato města s nějakými kontrolovanými emisemi, takže nedovolují vozidla vyjíždět bez nich a musíte mít auto určitého, já nevím, Euro 6 minimálně nebo 5. A pak máte tady tuto nálepku, já to nevěděl, jel jsem do jednoho města, tu jsme sjeli z dálnice, že tam přenocujeme. Nechal jsem stát auto na ulici a hnedka ráno jsem tam pak měl lísteček, že jsem parkoval a nemám tady tuhle zelenou vinětu. Takže něco podobného se plánuje i v Praze, tam je na to prostor v těchto parkovacích nových předpisech, že umožňuje možnost, že řekněme, budete mít poplatek parkovací X, ano, za parkovací kartu, ale je tam prostor, který bude do budoucna se naskýtá, asi bude využit, protože pak Praha hledá každou korunu, kde mohou z lidí vytáhnout, bohužel. Že bude předepsaná nějaká kategorie euro vozidel, něco, nevím, 4, 5, 6. A ti, kteří budou mít nižší kategorii, tak budou mít navýšený poplatek za parkování, za parkovací kartu. Takže všechno možné takovéhle se vymýšlí. Samozřejmě navenek se tomu dává krásný název, jak je to pro ochranu životního prostředí a snížení emisí a hluku a všeho, ale v reálu to zrovna životnímu prostředí dvakrát nepomáhá, ale znepříjemně to život Pražanům a naopak jim ten život ještě navíc stále prodražuje víc a víc. Pane Urbane, ale berou vůbec v potaz ty Piráti a podobní šílenci? Já nevím, kolik lidí denně dojíždí do zaměstnání do Prahy, ale troufnu si odhadnout, já jsem si to nezjišťoval, troufnu si odhadnout, že minimálně 100 tisíc. Protože kdykoliv jedu ráno směrem jako na Prahu, když se jí vyhejbám, tak se tam valí kolona aut z těch, já tomu říkám, to jsou ty naplavení nová města, jo? Jako třeba tady u nás je spousta lidí, kteří si tady nadřív, tady bylo pole, pěstovali se tady plodiny zemědělské, potravinové. Dneska tam jsou bungalovy, které jsou rozéhlé, protože to nejde do vejšky, ale do šířky. A všichni ti jezdí do práce do Prahy. Počítají vůbec s tím, tak jsem tak odhadoval, že minimálně 100 tisíc lidí denně musí jezdit do Prahy do zaměstnání. Bez nich by ta Praha nemohla v podstatě jakoby existovat, protože jsou potřeba ty zaměstnanci. Počítají vůbec s tím, že tam dojíždějí tyhleti lidé. Dělali se tak, že se třeba, a to jsem taky využil, že jsem zastavil třeba na Zličíně a jel jsem metrem do Prahy si něco vyřizovat. Jo? Zličín teďka otevřel to parkoviště 24 hodin denně, ale ve všední den to platí jenom 2 hodiny to parkování zadarmo, o víkendu to platí 4 hodiny, a pak se to musí zaplatit a můžu vám říct, že se platí hodně. Jo, když to tak. A ještě více, my jsme byli tenkrát v tom parkovišti tam na ty náměstí Republiky, já nevím, jak se tam jmenuje, ten palác. Palladium asi, že? Palladium, ano. A tam, to když jsme byli u toho soudu, představte si, že jsme tam jsme museli být 3 hodiny zadarmo, a my jsme tam byli celkem 7 hodin, takže za ty 4 hodiny jsme zaplatili přes 1000 korun. Jo. A kam jsme to auto měli nám dát? Jak se tam jinak dostanete? Piráti a Praha sobě a aktivisté, ty mají teorii, ať s autem nikdo nejezdí. A všichni jezdí MHD, vlakem do Prahy a podobně. Podívejte se, tohle my jsme už třeba jako opozice už říkali několikrát. Jo. Já osobně, kolegové, ano, co jsou moji kolegové se SPD, Kdysi byla politika budování park and ride. Ano, ale za posledních 6 let se vybudovalo jenom jedno na Černém mostě. A protože vím, kdo to projektoval, a když se to projektovalo, tak a mohu říct, to se projektovalo už před více jak 10 lety. A to se postavilo minulým volebním období, takže primátor tehdejší Hřib si to dával jako zásluhu, že je park and ride na Černém mostě. No, třeba blízko, co to je Šeberov, Praha 11, tak tam měl být park and ride, momentálně je to pozastaveno. Jo, prostě nic takového se nebuduje.
Bohužel. Jo, no. To my jsme měli taky ve volebním programu, stále to máme jako jeden taky hlavní bod pro Prahu, budovat prostě park and ride. Dobře, tak ať lidé jezdí MHD, ale ať je park and ride a ať je park and ride zdarma. Přesně, co říkáte, pane Kapale, většinou na všech těch park and ride se zvýšil poplatek na hodně z nich z 50 korun na 100 korun. Což je dvojnásobek. No? Vidíte, v Praze většinou se nic nezdražuje, tak někde o 5%, o 10%, ale většinou tak o polovinu minimálně. Víte, za minulýho režimu... To máte i dan z nemovitosti, ta šla dvakrát nahoru a tak dále. Ta šla všude, bude teďka MHD, jízdné, tak je Já jsem chtěl říct, pane Urbane, ale tohle, svoji osobní zkušenost zase. Dřív za minulého režimu se vybudovalo z parkoviště ve Strašnicích docela velké parkoviště, kam se mohlo dojít pěšky nebo jedna stanice tramvají do krematoria. Využívali jsme, já jsem toho třeba využíval tím, že jsem přijel do té Prahy, šel jsem to na to parkoviště, bylo zadarmo. Bylo zadarmo. To bylo na Vinici tenkrát, že? Tam, no, tohle to bylo tam u Starostrašnický blízko. Ano. Jo, jak se tam nevím. A tam jsem mohl jít s tramvají a mohl jsem se vrátit za 4, za 5 hodin, třeba z kina nebo z divadla, a sedl si do auta a jedu a neplatil jsem nic. Já jsem tam nedávno jel, úplně čirou náhodou. Pane Urbane, oni tam jsou mrakodrapy na tom parkovišti. No, to je ono, Vinice. No. A to už je starý projekt, to už dělalo IPB Real. To už někdy, no ne, já jenom říkám, jak se toto... A další věc. Ano, rozumím. Další věc. Rozumím, jedete tady po dálnici z Karlových Varů, přijedete do Prahy a je to tam zašprclé. Totálně zašprclé. Vždycky to je hrozný. Proč? Protože na Vypichu, v tom průjezdu dolů, směrem jako na Blanku, se tam udělalo, že se ze dvou pruhů tam udělal takový ostrůvek do jednoho pruhu, ještě tam je přechod, prochod se semaforový, a tam se to naplní, že auta stojí v koloně už na dálnici. Nebejvalo to tam, dokud tohle to neudělali, to udělali za hřiba. Nebejvalo to tam, protože ty auta jeli průběžně, samozřejmě tam je stanice tramvaje, takže ten semafor tam byl. Ale teďka, tam je masakr, to je zacpaný, že stojí na dálnici auta, když odpočujou, je to něco hrozného. Takže ono se dělá všechno proto, aby ty auta tam stály, aby čmoudili a aby namísto toho, aby rychle pryč, tak oni tam zamořujou ten vzduch třikrát, čtyřikrát tak víc, když stojí a bručej. Je to nelogický. To víte ještě navíc jak je ještě teďka taková celá iniciativa, začali to aktivisté a mají hodně podporovatelů taky na zastupitelstvu, že tady z těch stran ještě zavíst limit 30 km za hodinu. Ano. Takže to ještě všechno bude jezdit pomalej. Ale pozor, co jsme říkali na zastupitelstvu, to myslím, tenkrát mě dala i televize možnost, že jsem to říkal vlastně takový krátký shot do televize. Víte, ono to není, že to zpomalí pouze automobilovou dopravu, ale ono to zpomalí totiž i tu městskou hromadnou. To znamená, já jsem se ptal lidí, kteří jsou v dopravním podniku, nebo co znám kolegy, kteří byli v dozorčí radě dopravního podniku. De facto tam si propočítávali, že toto, když by nastalo, tak samozřejmě vám budou jezdit pomalej autobusy, budou jezdit pomalej tramvaje, už vám nebudou navazovat ty spoje, jak navazují teď. To znamená, bude to znamenat navýšení počtu autobusů, navýšení počtu tramvají. Navýšení počtu řidičů a řidičů autobusů, tramvají, jo, takže to by mělo daleko sáhlé důsledky a nakonec i finanční. No, hlavně finanční. Až ten je dotovaný z většiny Prahou, tak samozřejmě pro Prahu. Takže oni všechny tyhle takové ty aktivistické myšlenky, to je vždycky takové nějaké vystřelení, nějaké fantasmagorie, ale ono to má obrovské dopady do všeho pak. Jestli toto, víte, ono to všechno souvisí, nebo ta elektromobilita je toho taky takový důsledek. Podívejte se, to je, ona ta elektromobilita, ta má hlavní cíl snížení právě mobility obyvatel a zásadní snížení počtu aut, protože jak jsou ta auta drahá, elektromobily, těžko si může kdokoliv, kdo má v současné době auto, dovolit si nějaké nové auto za milion.
Teďka navíc víte, že hodně lidí kupuje, prostě nevychází s financemi, mladé rodiny nebo rodiny, které mají nižší příjmy, starší lidé, tak kupují ojetá auta. A de facto dosud neexistuje nějaký trh s ojetými elektromobily, protože každý má strach, že koupí ojetý elektromobil a ta baterie bude v takovém stavu, že bude platit nějakou novou a to bude ho stát víc asi než to ojeté auto samotné. Ano. To znamená, nějaký sekundární trh s ojetinami elektromobilů zatím je v plenkách, neexistuje. Ano? Já jsem se dočetl, že má velké problémy autopůjčovna Hertz, celosvětová autopůjčovna Hertz. No jo. Oni se těch aut zbavili a koupili auta na spalovací. No to, právě, oni a teďka je prodávají asi za 20% nákupní ceny a nemůžou se jich zbavit. Jo? Takže tady je vidět, že ta elektromobilita je v podstatě řekl bych, slepá ulička. Nehledě na to, že elektromobilita už tady byla v roce asi 1908. Jsem viděl nějaké snímky Fordu T, jak stály ty Fordy teď černé, samozřejmě jak jinak, a vedli z nich kabely do nabíjecích stanic a potom od toho ustoupili jako od slepé uličky a my se k tomu vracíme teďka. Ještě čemu bych rozuměl, tak to jsou ty plug-in hybridy. Ano. Že si to člověk dobije doma a když jede nejenom nakoupit, tak jede na tu elektriku a když jede dál, no, tak jede na benzín, protože to má dojezd, ano, já nevím, na tu elektriku nějakých 60 kilometrů. Jo, ano. Tok ještě. Jenomže, pane Urbane, ty auta, ty plug-in hybridy, ty skutečně dobrý, to je ranec. Ty jsou hrozně drahé. To máte přes milion. No, 1,5. No, to máte pravdu, víte, on ještě navíc, kdo vám přesně v tomto dal za pravdu, to jste si možná taky četl. Myslím, to zveřejnil koncern Volvo. Jak víte, Volvo to je de facto v čínském vlastnictví, takže ty nejsou vázány nějakým politickým dogmatem jako evropské automobilky, které prostě musí zatím tomu ještě tleskat a nesmí moc říkat, že to úplně nefunguje. Tak i převzali report, co je asociace, co byla výrobců vozu, neřeknu vám teďka přesně, co se týká elektromobility, a že nejlépe jim vycházel na jak by se to řeklo, efektivitu provozu, nejlépe jim vycházel právě plug-in hybrid. A že navíc ještě máte, to se dělali průzkumy, jim to studenti na to psali různé práce, že de facto při výrobě elektromobilů spotřebujete mnohem víc energie a vlastně vyvolá to mnohem víc, jak říkají, ten carbon footprint, tak to vyprodukuje mnohem víc než normální klasické auto. Ano, a de facto i to byste museli mít mnohem delší dobu x let elektromobil, aby se vám vyplatil v porovnání s tím, kolik stála výroba, kolik materiálu bylo spotřebováno a kolik stál ten samotný vůz elektromobilu proti spalovacímu. Ale to je úplně pak jiná kategorie, ale ono ještě totiž zajímavé, to je s tou Evropskou unii. Ano, takže teda, když Evropská unie toto má jako takové nové náboženství, ano, klimatická změna, elektromobilita, všechno toto, tak by člověk čekal, že teda dobře, když už tady na to, k tomu se vlastně modlí, vzývají to, prostě na oltáři mají elektromobil, takže teda do toho půjde maximálně množství zdrojů a hlavně výzkumu a vývoje. Ale pak vlastně, když se tím zabýváte, mě ta auta baví, určitě si to sledujete také, tak ono, mimochodem, vývoj elektromobilů a technologií s tím spojených a vývoj baterií a všeho s tím spojeného, tak je mnohem víc napřed v Asii, v Číně. Ano, oni jsou taky největší výrobci elektromobilů de facto na světě. A pak je pro zajímavost Japonci, třeba Toyota, ta víceméně úplně upouští od elektromobilů, ale ty právě věří na hybridy a plug-in hybridy. Až to vidí jako mnohem lepší variantu. Pak ještě navíc vodíkový pohon. Ano? A to je pro zajímavost třeba, tu jsme se o tom bavili, člověk roky působil v Emirátech a v arabských zemích a tam to dělají tím způsobem, že nedává se všechno na misku vah, jenom prostě jedna věc. Jo? Tady západní Evropa, to je všechno jenom elektromobilita, ostatní je pouze okrajové. Ale oni tam mají dopravy, jdou různými směry a prostě, aby se prokázalo, co je výhodnější, lepší, tak třeba tam udělali tu věc, že co je exkluzivní dovozce Toyo. Já jsem viděl právě první vodíkové auto, na to jsem koukal, jako
Alenka v říši divů. Prostě první vozidlo na hydrogen, tak jsem viděl Toyotu, která byla vystavená v Dubaji. No a co oni udělali, že exkluzní dovozce Toyot se dohodl s vládou emirátskou na dotačním programu a budují tam síť vodíkových čerpacích stanic napříč celými Emiráty. Ano, takže tam prostě jdou jiným způsobem a přitom byste, nebo různý, několika směry a přitom byste mohli říct, si jsou to producenti ropy, no tak pro ně, tedy tam ten benzín stojí zlomek a nafta toho, co tady v Evropě. No, ale prostě oni uvažují, že půjdou prostě více směry a ten, který se prokáže výhodnější. Jo, tady v Evropě trošku se týká spoléhá na syntetické palivo, ale to je velmi drahé a hlavně ta výroba jeho je energeticky velmi náročná a množství není, by nebylo k dispozici. Určitě se sledoval to zkouší Porsche, Volkswagen také mají pokusné provozy v Jižní Americe, kde de facto jí mají CO2 ze vzduchu a dělají vlastně s toho s vodíkem společně syntetické palivo, ale to, co by vyprodukovali, tak to je asi jenom na 10% roční spotřeby v Německu osobních vozidel a to je to maximální, co by viděli, že by byli schopni vyprodukovat. Ale to jsme na okraj, pardon, on je určitě hodně jiných témat. Tak, jdeme na témat evropské volby. Já jsem říkal, že jste na čtvrtém místě, byl jste tam nominován pražskou organizací, jestli se nemýlím. Ano, přesně to. Teď by nás zajímalo. Předpokládám, já bych si moc přál, abych se vám přiznal, už jsme o tom včera hovořili s docentem Valenčíkem, že bychom si oba moc přáli, aby SPD získalo 4 mandáty. Moc bychom si to přáli. To bych si přál také. A ideálně, i kdyby bylo více, to by bylo úplně. Takhle, to už více, to už považuji za utopii. Jo. Ano. Ale, pane doktore, dejme tomu, že budete zvolen do Evropského parlamentu. Velmi důležitý pro voliče je ano. Postoj těch kandidátů jednotlivých k problémům hýbajícím současným světem. Ano. Tak za prvé máme tady velmi, velmi, řekl bych, velký odpor vlasteneckých stran po celé Evropě vůči fungování fašizující se Evropské unii, pokud už není čistě fašistická, tak jaký je váš náhled na Evropskou unii? Podívejte se, co my máme v programu SPD, já s tím já se stotožňuji, že my máme v ústavě Česká republika zavedení referenda, ale de facto toto je pouze zatím na papíře a všechny strany vždycky vládní se tomu brání zuby nechty. Aby byla možnost referenda. A jedno z těch otázek referenda by mohlo být, jak se stavíte k EU. Víte, že Velká Británie ta vystoupila, tam na Brexit byl jasný názor. Navíc ještě Anglie měla takovou speciální roli, jak víte, i při vstupu do Evropské unie si Anglie prosadila řadu výjimek, takže byste mohli říci, že vlastně na tom byla nejlépe ze všech zemí, protože si zachovala nejvíce suverenity v rámci Evropské unie, která je možná. A i tak Angličané pochopili, že ta Evropská unie směřuje úplně někam jinam. Že se z toho stává superstát, že se z toho stává nějaká federace, že se z toho stává, řekněme, takové uskupení, které je ovládané nějakými, jak víte, Donald Trump to nazývá v Americe Deep State a víceméně něco podobného je tady, co ovládá Evropskou unii. Ano, no, když vidíte, jak jedná Evropská komise a Evropský parlament, tam jsou obrovské lobbystické tlaky. Takže víceméně to, co se vždycky vydává jako nějaký smělý plán Evropské unie, ať už Green Deal nebo jiné věci s tím podobné, emisní povolenky, všechno, to vlastně v reálu je jenom natvrdo prosazování lobbystických zájmů určitých společností. Takže můj názor na Evropskou unii, a určitě hodně lidí se se mnou, hodně posluchačů, shodne. Je to úplně o něčem jiném, než co lidé doufali, když tady bylo jediné referendum takto v České republice, když hlasovali o vstupu do Evropské unie. Takže můj názor na Evropskou unii, v tom se shodnu naprosto s Tomiem, kdysi, ona se ještě obrátila, ta role Evropské unie. Kdysi Evropská unie vznikala, to byla společnost, jak víte, uhlí a ocel. Uhlí a ocel, ano, ano. A víceméně to vznikalo z toho důvodu, aby se zamezilo, aby se Německo nikdy mohlo stát opět takovou
řekněme, vůdčí silou v Evropě, nebo velmocí, která by opět zbrojila a mohla začít dělat problémy, lidově řečeno. Takže vlastně to vedlo k tomu, aby se deindustrializovalo Německo ve formě zbrojního průmyslu, těžkého průmyslu a podobně. Ano, tak to byl prvotní záměr Evropské unie, nebo řekněme tenkrát této společnosti. Postupně to přerostlo v Evropské hospodářské společenství, což z mého pohledu je to, kam zase Evropská unie, pokud se nerozpadne zevnitř, kam by měla zase směřovat. Přesně tak. Evropské hospodářské společenství, to bylo společenství suverénních zemí s vlastní politikou, s vlastními zájmy, kde si lidé sedli ke stolu společně a hledali společné zájmy a společné dohody a politiku, která byla oboustranně nebo dokonce vícestranně výhodná pro několik zemí. Ano? A jednalo se o svobodu pohybu, svobodu kapitálu, svobodu práce, tyto věci, volný pohyb, volný kapitál, že? Ano, no. Ano. A pak víceméně se z toho stala takovýto model prostě federálního státu, taková nějaká prostě super entita. A to je naprosto, naprosto špatně. Takže to byl důvod, proč vlastně z toho vystoupila Velká Británie. A s tímto já mám taky stejný problém, jako měli Britové. Já mimochodem jsem ten Brexit otevřeně podporoval také a vždycky jsem měl pak problém s Němci. Jsem dělal, vlastně vedl jsem německé společnosti na Blízkém východě, v Emirátech, tak vždycky, když mě pak říkali tady toto, nebo že podporuju Donalda Trumpa, tak mě vždycky říkali, no já je uvám, to vlastně to byste tady, to vlastně my máme na to úplně jiné názory, tak se na to ptali Arabů a vždycky byli překvapení, že Arabové řekli, no my souhlasíme s tím vším vždycky, co já jsem říkal, že vidím také jako pozitivní. Takže Evropská unie, podívejte se, pane Kapale, teďka co máte, co vlastně se děje se zemědělci v západní Evropě ano. A předtím, co jste měl veškeré ty stávky a demonstrace ve Francii a v Holandsku, následně zemědělci, pak zemědělci v Německu. Teďka zaťukat naštěstí v Čechách, jo, bohužel vždycky tady v Čechách, většinou jsme poslední ve všem takto, ale o co jde, dokud de facto všechny ty dividendy a všechny ty negativní vlivy, které se děly ve střední a východní Evropě a odsud odcházely peníze a privatizace vedla k tomu, že tady končily vyloženě celá odvětví, nejenom továrny, tak to v západní Evropě nikomu nějak nevzrušovalo, nějak naopak jim to sloužilo, protože hodně lidí má názor, že de facto tady ta EU sloužila k tomu, aby se vyrušila konkurence, která tady existovala. Jo, takže dokud to nebolelo západní Evropu, tak vlastně to nikoho nezajímalo. Naopak, vlastně my jsme tím podporovali západní Evropu. Teď víte, to říkal prezident Zeman, 300 až 500 miliard odchází ročně na dividendách. Dneska, myslím, někde na seznamu psali do Německa, Holandska, ještě tam byla jedna země, že odešlo nějak 300 miliard jenom v loňském roce. No, takže ono bohužel se děje, když nějaký totalitní režim nebo nějaká diktatura, víceméně Evropská unie se teďka už do této fáze dostala, nebo každopádně ti lidé, kteří to vedou, že oni si připadají tak sebejistí, že už vlastně začínají si sami sobě podřezávat větev. Ano? A to nastalo v té chvíli, když najednou začali krátit obyvatelstvo v západní Evropě. Jo, víte, jak to začalo v Holandsku s tím, že začali je nutit, že musí vybít zemědělská zvířata, přestat pěstovat na určitých plochách. Víte sám, pamatujete se, když Česká republika vstupovala do Evropské unie, tak všechno toto se tady dělo. Ano, a děje. A dělo se to de facto s naivitou. Chce to po nás Evropská unie, no oni to přece s námi myslí dobře, tak my to budeme dělat. Ano? A víte, kolik se procent vybilo tady zemědělských zvířat, ať už skotů, prasat, drůbeže, všeho. Jak se maximálně taky se snížila produkce ovoce, zeleniny, omezovaly se vinice, všechno možné. Rušily se celá odvětví, cukrovary a tak dále. To by byl dlouhý seznam. Ano? A to se dělalo s tím, že přece Západ to s náma myslí dobře, my chceme být součást toho Západu, takže to budeme dělat, protože tím na tom budeme líp, budeme jako součást Západu, ale ono to mělo všechno, teď jak lidé zjiští, dost takové různé skryté úmysly jiné. No a když toto se začalo dít teďka na Západě, když najednou tam začíná v Německu deindustrializace v důsledku Green Dealu, když nastala ta energetická krize, která byla uměle vyvolaná,
tom si můžeme taky dlouho povídat. Tak najednou, když klesá životní úroveň, teďka, myslím, včera před pár dny to psali také normálně mainstream média, hlavní média, ano, tak to musela přiznat, že podle průzkumu životní úroveň v Německu klesla nejvíce od doby, od konce druhé světové války. To je války, ano, ano. Ano, v současné době proto, jsem tam jenom... Proto je ta podpora AFD, proto ve Francii je podpora Marine Le Pen, proto v Rakousku je podpora FPE, proto Geert Wilders vyhrál volby v Holandsku, protože začali sahat na životní úroveň Holanďanů, Němců, Francouzů, Rakušanů, Italů, tam taky nastala změna, když třeba, že tam máte Legu teďka v koalici. Takže já věřím, a tomu se budu snažit pomoct, že de facto ta Evropská unie začíná se rozpadat zevnitř, v té formě, v jaké je teď. Ta změna nenastane v Čechách, nenastane na Slovensku, nebo v Maďarsku, Polsku, ta změna musí nastat v Německu a Francii, protože to jsou ty, a potažmo řekněme Holandsko, Rakousko, Itálie, to jsou ty vedoucí síly západní Evropy. A tam, když normální lidé prostě řeknou tak dost, teď už tohle to už je příliš, tak ta změna nastane. A já věřím, že v Evropském parlamentu, že člověk tomu to bude moci přispět. Já pevně věřím, bavím se s lidmi z AFD, z FPE, jsme v kontaktu s Maďary a tak dále v Itálii. Třeba v Německu věří AFD, že bude mít minimálně 21 europoslanců. To bude nejsilnější frakce v rámci euroskeptických v rámci národních sil evropských. Ano, Francie taky tam bude určitě obrovské číslo. To znamená, v současné době ta frakce ID, ano, které je taky SPD součástí, tak má momentálně řádově přes 10% europoslanců. A tady věřím, že to možná třeba dospěje nakonec dvojnásobků. A já věřím taky ještě v jednu věc, co by byla možnost. Podívejte se, já jsem byl párkrát takhle v Bruselu, byli jsme tam i s europoslancem, s panem doktorem Davidem, viděli jsme, jak tyhle věci fungují, měli jsme tam diskuze. Když lidé sledují, co se děje v poslanecké sněmovně, vidíte, co dneska tam bylo za cirkus, že ani nepustili ke slovu poslance a předsedy klubů a stran, kteří mají přednostní právo. Tak to ještě v porovnání s tím, jak probíhá Evropský parlament, tak to ještě je obrovská demokracie. Tam to máte tak, že se třeba o mnoha věcech vůbec nehlasuje. Tam to máte na výborech tak, že se jenom zeptají, máte někdo něco, nějaký dotaz, nikdo žádný dotaz nemá nic, no tak je to jednomyslně schváleno. Ano. Jo, tam se dějou praktiky, to si nikdo nedokáže představit. No, takže tam i de facto můžete hovořit jenom jako předseda frakce nebo zástupce frakce na tom plenárním zasedání. Takže ona by se naskýtala možnost, každá frakce, tam jsou limity, frakce může mít, nebo musí mít minimálně 25 europoslanců a musí mít zastoupení sedmi národů. Ano? Ano. A když tam bude, dopravdy by se vzali všechny ty národní strany, které tam budou, no, konzervativní, euroskeptické, kdyby se prostě dali dohromady, tak věřím, že by to mohlo být více až ze 14 zemí, že by tam byla šance dvou frakcí, protože když by byly dvě frakce, tak máte dvojnásobný počet vystoupení, máte mnohem větší šanci pak být slyšet a být viděn a víc věcí prosadit. No, ono se hovoří, a zatím to bylo tak, že ID to víceméně vedli Francouzi. Ano, ale promiňte, oni také jsou tady hlasy, že tam by mohla vzniknout konzervativní frakce nebo frakce konzervativních politiků, konzervativců, která by razila podobné ideje a podobná hesla jako má ID, a tím pádem by se mohli v podstatě doplňovat a měli by mnohem větší sílu oproti těm, řekl bych, progresivistickým liberálům. Ano, ne, to by byl ideál. Podívejte se, my jsme se o tom bavili třeba s Petrem Bystroně v Mnichově, ano, poněvadž praská tady pražská organizace SPD, tak jsme pořádali, my to s předsedou, s Pepem Rušilem, znáte ho, tak to nazýváme spanilé jízdy po Evropě, což se nelíbilo panu Rakušanovi, měl jsme se dočetli v jeho čtvrtletní zprávě, že jak vždycky tam má čtvrtletní zprávu o vývoji extremismu a radikalismu, nebo jak to nám nazývají,
tak tam byla kapitolka o tom, že znepokuje aktivita pražské SPD, která jezdí po Evropě a setkává se, oni to nazývají, že to tam nazývali, s extrémními skupinami a podobně, což je nesmysl, že to bylo FPE, to je normálně prostě vládní strana a AFD, jak by jsme, jo, nebo Lega v Itálii a tak to. No ale prostě bylo vidět, že to funguje, tak jsme si řekli výborně, tak je vidět, že děláme dobrou práci, protože jinak bychom za to nebyli takto kritizováni, že co pravská SPD dělá. No ale to by právě bylo dobře, protože jsme se bavili o tom, že když dopraví ten volební úspěch do parlamentu by se podařil napříč Evropou, že právě tyto dvě frakce by si mohly vytvořit blokační většinu, což by bylo ideální. To by nastavilo pak prostor dopravy začít to kormidlo obracet. No a věřím, jo, že tohle je vůle, velkého procenta. To je velmi, velmi důležité téma, to, co jste teďka řekl, pane Urbane. Já to říkám tady neustále, že tyto volby do Evropského parlamentu by měly lidi přestat bojkotovat. Já jsem se taky doslechl, k evropským volbám nepůjdu, já Evropskou unii neuznávám. Právě proto by měl jít k volbám do Evropské unie, že je neuznává tu Evropskou unii, a volit poslance, kteří chtějí tu Evropskou unii v podstatě trošičku kormidlovat a trošičku jí házet písek do strojů, jo, do soukolí. Haló, slyšíme se? Jo, slyšíte mě? Já vás slyším dobře. Teď vás slyším, ano. Takže tohle to je, takhle to je důležitý, ale víte, co ještě mě zajímá, jedna věc, co se týče toho Evropského parlamentu. Ano. Kdyby tam vznikly ty dvě frakce, kdyby tam byla blokační menšina, protože většina je... No, většina ne, blokační menšina, no, omlouvám se správně. Blokační tak... menšina, tak ona většina těch nesmyslů z Evropské komise nejde formou zákonů, kterou schvaluje Evropský parlament, ale formou směrnic a výnosů, které mají stejný dopad a stejnou účinnost jako zákony. A ty potom evropští poslanci vůbec nehlasují. Ale kdyby tam opravdu byla vůle, tak toto můžou přeci zrušit. Ano, ano, je to tak. A ještě navíc je tam jedna věc, a to jsem se o tom bavil právě s lidmi z Evropského parlamentu, kteří toto vědí. A Evropský parlament de facto má jednu pravomoc, kterou akorát jednou využil jaksi proti tomu mainstreamu, když tenkrát Berlusconi navrhoval eurokomisaře. Vlastně Evropský parlament schvaluje návrhy na eurokomisaře a schvaluje volbu předsedy nebo předsedkyně Evropské komise. Ano. A já se velmi těším, víte sám, bavili jsme se už několikrát předtím, prostě člověk, já jsem žil v Německu 10 let, vlastně titul mám z Německé univerzity, to prostě pro mě byl takový, řekněme, v době studentského života, prostě domov, anglicky hovořím stejně, takže já mám tu výhodu, že já prostě mohu pak se bavit napřímo anglicky, ať už německy. A hodně těch právě rozhovorů a těch možných domluv mezi europoslanci a frakcemi a ve výborech, to pak je opravdu lepší pak s těmi lidmi mluvit napřímo, ano, ne přes nějakého tlumočníka, nebo anglicky. Já vím, že Němci samozřejmě nebo Holanděni preferují, taky mluví, rozumí německy, ale Rakušani, Němci, prostě když se s nimi mluví německy, ne anglicky, až to je pak, jak se říká, hodně věcí může být lost in translation, jak se říká, no, nějakým způsobem ztraceno nebo špatně pochopeno v té jiné řeči. Tak a o co se jedná? Já se těším úplně, protože já mám takový vzor, co byl Nigel Farage, ten byl perfektní rétor. Vlastně Angličané umí jednu věc geniálně, že mohou mluvit nějakékoliv téma, i když je to sebevážnější, ale vždycky to ještě zakončí nějakým vtipem, který mu se pak všichni zasmějí, že je to taková prostě vždycky svěží diskuze. A ten, jak tenkrát nazval Evropský parlament, že se chovají jako mafie. A jak víte, to je to známé video, jak tenkrát to jednání vedl místopředseda parlamentu Ital, tak jak mu hnedka říkal, signor Farage, tady nepoužívejte slovo mafia. Mm-hmm. Tak on říkal, ano, chápu, jak jste na to citliví jako Italové, tak měním slovo mafie v gangsters, jak to tam zašumělo v celém tom. Mm-hmm. Tak se těším, že něco takového jim říci. Mm-hmm. A určitě pak AFD a my SPD a další si nenecháme pak ujít tu příležitost, když by byla znova kandidovala, znova by bylo hlasování o Ursule von der Leyen,
von der Leyen, aby byla předsedkyní Evropské komise, tak že budeme dávat protinávrh a nebudeme ji schvalovat. Řekneme, že tak to je taková věc, na kterou bych se rád těšil a byl toho součást. No, ale víte, jsou ty hlavní věci, co je třeba zastavit, že to je Green Deal, to jsou emisní povolenky, ano, to máte i to jednostranné směřování elektromobility, no a samozřejmě ten imigrační pakt, to je taky de facto zločin, který běží. Víte, ono to vždycky má takové tady etapy. Ještě chvíli je to, jak si v září reflektorů by se dalo říct, tak každý o tom ví, lidi o tom povídají, tak se to na chvilku utlumí, zmizí to z těch titulků, článků, ale ono v reálu to pořád běží dál. Tak. Ano. Já vám mám ještě další téma, které je velmi vážné a je probírané i v Evropské unii, a to je podpora té války na Ukrajině. Protože Česká republika tam bude díky panu jejich prezidentu Pavlovi posílat asi 300 tisíc granátů dělostřeleckých ráže 155 mm. Dokonce jsem se dočetl, že to budou kupovat i od firem, které to dodávají Rusům, prej, tak to já teda nechápu, to, že zase jsem jinde četl, že Rusko vyrábí od třikrát tolik víc té munice než celá Evropská unie dohromady. Ale jaký je váš pohled a jak vy budete působit v Evropském parlamentu, když, protože ta válka neskončí do těch voleb 7. a 8. června, tak jak budete působit v tom Evropském parlamentu v otázkách podpory či nepodpory zabíjení lidí, a já říkám vzájemné zabíjení Slovanů na té Ukrajině? Já mám na to stejný názor jako vy. Ano, já jsem říkal maraně veřejně, když by mě někdo nadával, že jsem chci mír, fajn, já jsem chci mír, já se k tomu hrdě hlásím. Ano, já jsem nikdy nečekal, že zažiju takovouto situaci, kdy se hlavním tématem politických diskuzí a médiích neustále stává slovo válka. Ano, a že se znova zbrojí způsobem, jak to připomíná 30. léta. Ano, oni budou ty volby do Evropského parlamentu v červnu, ale já se hlavně těším taky na americké volby prezidentské. Ano, ty budou v listopadu. Já pevně doufám, že vyhraje Donald Trump. To by se muselo stát, nevím co, nechci tady říkat malovat čerta na zeď, co by se muselo stát, aby se nestal prezidentem. Ale já pevně věřím to, co on říkal, že skončí válku do 48 hodin, tak věřím, že to přesně nastane. A od lidí, které znám, jak cestují do zahraničí a můžu vám říct, jak do Asie člověk cestuje, tam na to všichni mají názor, říkají, to není naše válka, my s tím nechceme mít nic společného. Když se chcete pobít v Evropě, tak se klidně pobíjte, to je váš biznis, ale názor to netahejte. Jo, a tenhle názor je v Africe, tenhle názor je v Ázii, tenhle názor je všude. Ano. Ano. Jediní, kteří to prosazují, tak to je bohužel tady Evropská unie a Amerika. Já bych řekl anglosaský země. Tak to Velká Británie, ta taky není už mezi tím v Evropské unii, jo. A ještě to podporují zbylé anglosaské země, jestli se tak dá nazvat Kanada, Austrálie, Zéland, ale jinak nikdo. A naopak hledají cesty, jak to ukončit. Ona každá válka někdy musí skončit. To skončí tím, že se já nevím, se bude bojovat do posledního Ukrajince, jak se říká. Jo, to pak bude kdo? To pak tam půjdou Češi, to tam pak půjdou Poláci, kdo další. Jo, je to bohužel takovýhle, no, jak vy říkáte, no, je to de facto vybíjení Slovanů, komu to pomůže. No, ale to je otázka i na posluchače. Co myslíte, kdo z toho profituje? Kdo profituje z války? Určitě ne normální lidé, kteří si rozbíjí to, co mezi tím budovali celé generace a vraždí se mezi sebou a pak zase další tři generace budou všechno budovat naspátek. To je naprosto špatně. Já jsem doufal, že lidstvo už je dávno někde jinde, ale bohužel jo, vždycky takovéhle nějaké lidské půdy se začnou nějakým stylem, režimem, nějakými mocnými začnou propagovat. Pojďte se, pane Kapale, víte sám. Ještě řekněme před 2 roky, 3 lety, 4 lety, není to tak dlouho, možná ještě před rokem, když někdo řekl, že je Čech, no tak to bylo špatné slovo de facto, že? Jak víte, všichni ti aktivisté a progresivisté, ty si píšou národnost evropská. Ano, tak vlastně když někdo řekl, že je Čech a je hrdý Čech, nebo nosil, nebo by měl českou vlajku, tak to se netka říkalo, to je nacionalista.
A to je extremista de facto, jo? A ne-li fašista. Já si pamatuju v Německu, když jsem byl v 80. letech, že to se nesmělo říkat, že prostě kdyby tenkrát v západním Německu nebo i východním, no východním to ty vlajky, ale prostě kdyby západní Němci někde měli na bundě německou vlajku nebo něco, tak hnedka z nich dělali, že je to nějaký náci. Ano, prostě Němci měli strach říkat, já jsem Němec, říkali, já jsem Evropan. Takže víte, že i tady vstupem do Evropské unie, že vlastně se pořád razilo heslo, státy nejsou, že cílem Evropské unie je odbourání států, odbourání národů. Ono to postupně běží, takový, to je takový de facto skoro manuál, by se dalo říct. Zde máte body a ty se otrhávají splněno. No. Dřív se rozpadnou státy, pak se rozpadnou národy, pak se rozloží rodina a pak de facto se matou hlavy i mládeži a jedinců, vlastně, co jsou zač, aby sami ani nevěděli, kam patří. No, takže jestli je to takováhle agenda, tak to samozřejmě ta agenda je špatně. No a já věřím, že ta válka brzo skončí a škoda každého života promarněného, ať už ukrajinského, ať už ruského nebo jakéhokoliv jiného. Já jsem doufal, jak víte, já jsem emigroval de facto. Já jsem odešel ještě před listopadem, takže já mám ještě v domovských knihách na Praze 2 psáno Ečko u mého jména, tak jsem se tenkrát ptal na matrice, co to je, tak mi říkali, takhle se označovali emigranti. Tak já jsem doufal, že když teda se tenkrát rozpadl východní blok, skončila Varšavská smlouva, že skončí NATO. Já to sledoval, já tenkrát byl ve Velké Británii, o tom se hodně mluvilo, že tohle všechno skončí a najednou ihle ono to neskončilo. Takže ono to bylo spíš tak, že tím, že se rozpadl východní blok a Sovětský svaz a Varšavská smlouva, tak když to člověk se dívá zpětně a o tom se bavím s lidmi různě v zahraničí, tak to vnímají tak, že to bylo jako fotbalové utkání, kde v první poločase se vyhrálo 1-0, ano, západ vůči východu, no ale teďka se hraje ten druhý poločas. A bohužel je špatně, že my jsme toho součást. Zeptám se ještě na další věc, protože ta politika je o symbolech. Všichni ano. Vypouštějí balónky, symboly. Jestli se začalo hovořit a ještě před rokem nebo před rokem a půl byl prezident Macron, když začala ta válka na Ukrajině, patřil k těm, kteří nebyli příznivci rozšiřování a podněcování toho konfliktu. Jenomže pak se situace rapidně změnila v Mali. Francie přišla o lacený uran z Mali, museli o tamtud Francouzi odtáhnout, včetně českého kontingentu. A najednou Macron teď patří k největším válečníkům, protože on byl první a prásknul to zaplať pámbu premiér Slovenska Robert Fico, protože kdyby to tady na tiskovce neřekl, tak se to u nás utajilo. Mám na mysli slova Macrona, že je potřeba posílat evropské chlapy do války na Ukrajinu. A co říkáte na to, že on teďka nedávno prohlásil, že pošle francouzské vojáky do Oděsy, aby tam udělali pořádek. No já doufám, že lidem, kteří ještě dosud nevěděli, a takže jim to už těm posledním otevře oči. Ano. Já mohu říct takový jeden příměr. Jeden můj nejlepší kamarád de facto ze studií, jeho otec Čech, že byl v britském letectvu v Royal Air Force, byl kapitán bombardovacího letectva, kapitán letadla, pilot. A jak víte, ztráty mezi letci Británii byly řádově 50%. A ten přežil, samozřejmě pak tady za komunistů, tak nakonec skončil jako nosič kufru Falkronu. No, ale to mě říkal kamarád, že tenkrát nějak úplně nechápal, říkal, no víš, můj táta vždycky říkal, až to byli lidé, kteří přežili válku a viděli, co to bylo zač, a komu to sloužilo a k čemu to vedlo, tak ten vždycky říkal, první, kdo řekne slovo válka, postavit ho ke zdi, okamžitě zastřelit. Jo? A to mě říkal ten kamarád, já tenkrát nikdy nechápal, proč to můj táta takhle říká, to byl dost takový teda názor vyhraněný, hnedka by někoho střílel. No ale teďka mezi tím pochopil, tak mě říká, no člověče, to tenkrát táta měl pravdu, to už chápu, proč to tak myslel. Tak on to říkal už to říkal Hemingway tohleto. Jo, že jakmile nějaký politik začne hovořit o válce, že by ho měli postavit ke zdi. Aha, no vidíte. Hemingway to říkal, říkal v 50. letech, v době, kdy se připravovala operace v zátoce sviní, CIA připravovala proti kubánské revoluci, tak on to prohlásil toto.
Takže já mu dávám za pravdu, a byl to velikán Ernst Hemingway. No, ještě, ale... pane Kapale, jedna taková historická ještě věc, ano. Víte, že mnohokrát v historii se snažili porazit Rusko, různé armády, ať už Francouzi, Němci, jiní prostě. No, a to myslím byl citát Bismarcka, který pak říkal, že Německo, takhle, že Rusko je schopno, nebo je možno Rusko porazit pouze tehdy, když obyvatelé Ruska, kteří jsou na území Ruska, se prostě poštvou mezi sebou navzájem a budou se pobíjet. Ano, ano, ano. To nevím, jestli říkal Bismarck nebo Clausewitz, teď si nejsem jistý, ale určitě to někdo z nich říkal. A to se jim podařilo, že poštvali proti sobě v podstatě Slovany. A ty tam umírají po 100 000, je to strašlivá neštěstí, strašlivé neštěstí. No. Tak říkám, mě líto každého života, taky, je to naprosto prostě špatně. Je to naprosto špatně. No, jak říkám, doufal jsem, že civilizace je trošku už na jiné úrovni. No, no jak vidíme, tak nihil novum sub sole, všechno se opakuje, že jo. Nic nového pod sluncem, to už tady bylo kolikrát, ale historicky už od nepaměti, když vezmeme Tatary, Huny a tyhle ty asijské mongolské národy, které se snažili Rusko zničit, tak se jim to nikdy nepovedlo. Jo, je to tak, je to tak. Nepovede se jim ještě to ani taková teď. Věc, ještě jednu to mám taky vlastně od přátel, co se s nima prostě bavím. Co jak to vidí zvenku. Ty to berou tak, že vlastně Spojené státy už tu válku myslích odepsali. Ano, odpískali. Vlastně vládní prostě řekněme struktury. A nechávají to teďka na Evropě. Ano, takže, ano, ano. Jo, to jsou názory lidí v Asii. Ale je to, je to tak, východě, je to tak. Že říkají, Amerika už od toho dala ruce pryč, nechává to na Evropě a doufá, že to berou tak, že se zabijou dvě mouchy jednou ranou, že se oslabí jak Evropa, tak Rusko. Ano, přesně tak. Takže pak Amerika má další směr Čínu. Tak nevím, jestli se to vyplní, doufám, že ne. Doufám, že ne, ale je to tak. Ale tak to vidí v Asii. Mm-hmm. No. Tak pane Urbane, protože se nám blíží 20. Aha. hodina, čas na přestávku, takže vážení posluchači, už teďka můžete psát SMS-kami dotazy na pana Urbana, na co se ho chcete zeptat, na telefon 731 720 756 a my se opět uslyšíme ve 8:45 po přestávce, kterou vyplním nějakýma písničkama, aby jsme přišli na lepší myšlenky. No a pane Urbane, zůstaňte připojený a ve 8:45 se budu opět těšit na to, že se uslyšíme, ano? Já také, mějte se hezky zatím. Zatím máme přestávce a já volám pana Milana Urbana, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak dobrý ještě večer, jednou opět. Dobrý večer. Pane Urbane, půjdeme teďka na současnou politiku u nás. Dneska se stalo ve sněmovně něco, co mě připomnělo, když já mám rád historii, zabývám se tím, co mě připomnělo rok 1933. Tehdy Adolf Hitler a jeho NSDAP vyhrála volby, ale neměla většinu. Neměla v tom sněmovně, v tom parlamentu většinu. A v podstatě on udělal jednu věc, že zamezil té opozici, která tam byla, zamezil naprosto vystupovat. Zkrátka se ti lidé z té opozice, než je teda vyházel, než je komunisty a sociální demokraty, ale i lidovce, a tak než je zlikvidoval v koncentrácích, tak je nepustil vůbec k řečnickému pultu. Jo? Dneska se stalo něco podobného tady u nás ve sněmovně. Já jsem sledoval konferenci tiskovou SPD, kde Tomio Okamura říkal, že okamžitě po vyhlášení, legislativně správném vyhlášení tématu, se hlásil o právo s předností hovořit jako předseda. A paní Pekarová Adamová mu řekla v tu samou vteřinu, že tam už je 14 přednostních práv pěti koalice. To znamená, že SPD vůbec se nedostala k řeči. Ano, na protest nechalo tam nějaké
transparenty a opustilo. Ano. Zeptám se, pane Urbane, není ten ekvivalent s tím rokem 33 podobný? On potom velmi rychle po smrti Hindenburga uchvátil celé Německo, ten Hitler, ale není to, co udělala paní Pekarová z pětikolky, z TOP 09, není to totéž, co udělal Hitler? Není to fašizující prvek této vlády? Máte pravdu, vypadá to podobně, ten historický příměr. A tady to navíc ještě máte tak, že ta pětikolka má většinu, 108 hlasů. Ano. Jo, a přesto ještě jim je to málo, nebo de facto oni se bojí, oni mají strach, už začíná být taková situace, že je strach pustit vůbec někoho ke slovu, kdo může mít jiný názor nebo něco zpochybňovat. Argumentací. Ano? Protože oni si vlastně nepřipouští žádné argumenty. Jaka to běží stylem, ještě horším stylem, než když se kdysi platilo v nedávné době, kdo není s námi, je proti nám. No. Jo, a teďka už to máte vyloženě stylem, kdo není s námi, je náš nepřítel a všemi prostředky de facto musí být umlčen. Jo, už jenom chybí de facto ta fyzická likvidace, jinak už to má stejné, řekněme, takové charakteristiky, jako když se podíváte na definici fašismu, to je přesně tady toto de facto. No právě ano, přesně. Zakazování jakékoliv diskuze, diskriminace opozice, jo, začíná to tím, to vám mohu dát různé příklady lidí, kteří jsou buď podporují SPD nebo chtějí být členy, ale pak říkají, víte, my bychom měli problémy v práci nebo my bychom rádi na kandidátku, ale nechceme, aby tam bylo naše jméno, nějak se bojíme. Ano, přesně. Takže když už nastává takováhle situace, to už je přesně ono. No, je to mnohem horší, než to bylo za minulého režimu, protože za toho minulého režimu neměli ty složky, kteří tady tohleto hlídají, tak neměli takové technické možnosti, jako mají dneska. Takže je to něco hrozného. Ale řekněte mi jednu věc. Samozřejmě 50. léta, to byl extrém. Ano, to byla situace úplně jiná. No? To jste taky měl mekartismus v Americe. Jo? To ano. Také je taková etapa americké historie, to si neradí Američani připomínají. Jo? No, takže tady byla 50. léta, mekartismus byl v Americe. Jo? Tam také různí lidé skončili na elektrických křeslech a podobně. No? Ale to je taky jiné téma na delší debatu. No, jenom příklad, takový krásný příklad, pane Urbane. Jak říkáte, fašismu de facto. Hele, krásný případ. Jeden z udavačů hollywoodských herců, velmi významný udavač svých kolegů herců, se stal později prezidentem. Jmenoval se Ronald Reagan. No. A udal, mezi jinými udal třeba, že podporuje komunismus, udál i Charlie Chaplina. Ano. Když víte, Charlie Chaplin musel pak odejít z Ameriky. Ano. Takže něco podobného taky. A zemřel ve Švýcarsku také. On žil ve Vevey, de facto u Ženevského jezera. Tam. Takže řekněte mi jednu věc, prosím vás. Tato, já jsem zase dneska viděl nějakou anketu na Seznam zprávách, kde podporuje 100% tuto vládu 2% lidí. Aspoň z toho, co tam vyplynulo. Ano. Tato vláda nemá vůbec žádnou podporu. Premiér, a to je ze statistiky Eurostatu, která to monitoroval, ten Eurostat to monitoroval na světě, nejméně oblíbený premiér na světě je Petr Fiala. Ano. Tak teďka mi řekni. Já znám i ty předchozí příměry a to vlastně taky, myslím, Tomio někde zmiňoval, protože to jsme si nastudovali, ještě nebyla ta procenta vyloženě takhle nízká, no, byla vyšší, ale že už to bylo nižší procento oblíbenosti, než byla protektorátní vláda, jo, ale to bylo někdy v loňském roce ještě před tou energetickou krizí. No, podívejte se, pane Kaple, já mám na to přesně to, co vy už jste zmiňoval, jak jste mluvil s panem profesorem Valenčíkem. Ano. Ano. Tady jde o to, de facto my bereme ty evropské volby i jako referendum vůči Fialově vládě. Protože, jak jsem už říkal předtím, ona ryba vždycky smrdí od hlavy, se říká. Ano. A ta změna musí nejprve nastat z Bruselu, z Berlína, z Washingtonu. Ano, protože samozřejmě ta Fialová vláda a ty lidi, kteří jsou ve vládě a ty, co jsou v dalším ranku prostě za nima a vedle nich,
Ty mají ochranu z Bruselu, ti lidé stojí za nima, oni jim vlastně poskytují de facto záruky, bezpečnost a případně asi dá se spekulovat, že jim dávají také různé notičky, co mají dělat a co mají říkat a tak dále. No, to znamená, když řekněme ta hydra, co je za nimi, prostě když ta hlava padne, no tak i tady toto se všechno rozvyklá. To znamená, doopravdy je důležité, aby lidé šli k evropským volbám, protože když doopravdy ty volby dopadnou tak, jak věříme a doufáme, a jsou k tomu indikace po Evropě a i tady v Čechách, tak de facto to bude bráno i jako referendum či Fialově vládě. A to je důležité. Takže všichni lidé, kteří jsou proti současnému trendu vládnutí, tomu, co se děje, ty krize, které na nás jdou, tím všechno, co se děje, tady zanedlouha bychom si oblíkali vojenské mundury a tak dále. To všechno má svoji příčinu a může to mít svůj konec v Bruselu a Berlíně. Takže dopravdy každý, kdo je proti tomuto, tak musí, prosím, doopravdy běžte k volbám a hoďte to. Další problém, pane Urbane. My jsme se o tom bavili právě včera taky s Radimem Valenčíkem. Je tady předpoklad, že kdyby evropské volby dopadly nad očekávání dobře, to znamená, že kandidáti ANO, a já doufám, že ANO neudělá tu chybu, jako udělal Andrej Babiš s Jourovou, a SPD by získali větší nadpoloviční většinu těch 21 poslanců do Evropského parlamentu, takže by to mohlo tuto vládu, když ne položit, tak aspoň rozkývat. Ano, a tady souhlasím s tím názorem. Proto to říkáme, že eurovolby jsou de facto i referendem této vlády. Ale souhlasím s vámi a panem Valenčíkem. Na druhou stranu, pane doktore, co když tato vláda, její tedy loutkovodiči uznají, že už ztratila v podstatě veškerou úctu, veškerou podporu, že už si zlíní lidi dělají legraci. Já jsem nikdy neslyšel vtipy v současné době, za posledních 34 let na premiéra a předsedkyni sněmovny jako teď. Není tady nebezpečí, že ti loutkovodiči tuto vládu tedy vymění, ona padne, prezident Pavel, samozřejmě to je taky jejich loutka, tak tam jmenuje takzvanou úřednickou vládu neboli vládu odborníků a oni si tam dají neznámá jména, ale jako Bčka téhleté pětikolky. To znamená, že budou prosazovat tuto politiku stejně dál. Nemáte z tohoto strach? Já jo. Já vám rozumím, ale právě proto říkám, ono je zapotřebí, aby ti loutkovodiči nehráli prim. No jo. Já říkám, loutkovodiči, to je Brusel, Berlín jenom potažmo, ale hlavně to se koncentruje v Bruselu a ty, řekněme, ty struktury, které jsou zatím, a to je až za oceán. No, já bych řekl, že největší žába na pramení sedí na londýnské City a jmenuje se rodina Rothschild. No, ono se dá říci, také jsou teorie, že vlastně ten Brexit měl jako hlavní důvod právě propojení už definitivní mezi Amerikou a Británií, to se nazývá ten nylon, ta zkratka, že je New York, London, protože jsou to propojené de facto finanční kruhy a hlavní akcionáři všech světových bank a investiční fondy, že známe ty dva největší BlackRock. A Vanguard a jsou další a tak dále. No. Že to je to pozadí zatím. No každopádně toto je pozadí za politikou Evropské unie, která běží Evropské komise. Jak říkám, tam jsou tisíce registrovaných lobbystů de facto v Bruselu a když vidíte, většinou ta politika se zakládá, hlavní důvod je přeliv světového kapitálu a směrem, který je předem určený a protěžování nadnárodních společností a finančních korporací. Tak. A teďka tady jsme se bavili o té válce na Ukrajině. De facto je to proxy válka, bohužel to odnáší ukrajinský národ, mě jeho líto. Já se vůbec nedivím těm Ukrajincům, že utíkají z té země, protože co je tam čeká? Hlad, bída a u kluků smrt. Co jim vyčítám je, jak se tady chovají. To je bez diskuze, protože se tady chovají špatně.
už na silnicích, ale i v různých zařízeních a vůbec chovají se tady špatně, mají. Já jsem předpokládal, že když někdo uteče před válkou a někdo uteče o strachu o svůj život, takže bude vděčný státu a národu, který mu umožní, aby přežil, ale oni se tady chovají jako na dobitém území. Jako kdybychom, kdyby nás dobili. Ale zeptám se vás, nemyslit, nebo jak si, co o tom soudíte vy, není ta proxy válka proti tomu Rusku hlavně kvůli tomu, že Rusko a Vladimír Putin už v roce 17 začal prosazovat nezávislou obchodní měnu, to znamená buď v měnách jednotlivých států, že to nemusí jít nutně přes tu rezervní měnu, přes ten petrodolár, čímž v podstatě dostává Spojené státy do šílených ekonomických problémů, protože ty, kdyby neměli to kořistění po celých 200 let celého světa, tak by nebyli tam, kde jsou. Nemyslíte si, že i tady je možná ta snaha těch anglosasů a Evropské unie ty Rusy vyždímat, zničit ekonomicky, vojensky, aby nepokračovali v tom Brexitu a v tom nabalování se dalších a dalších států, už se do toho hlásí docela asi přes 50-60 států světa. Ano, rozumím. Takhle, já se vám, jak už jsme se bavili tu uplynulou hodinu, ano, že právě co mám od lidí takhle ze zemí, co jsou už v BRICS, ano. Tak ti právě říkají, že tady záměr Ameriky je, že už tu válku, jak nazýváte proxy válku na Ukrajině, tak tu už prostě odepsali, nechávají to na Evropě a doufají, že tím se oslabí Evropa a Rusko zároveň, takže tím vlastně, že zabijou dvě mouchy jednou ranou a pak, že se budou koncentrovat na Čínu. No, ale souhlasím s vámi, ten BRICS, takhle, ono v tom spíš důležitější roli ještě než Rusko hraje Čína. Ano, Čína a Indie. No, a já bych řekl, ty země BRICS, no, můj názor je takový, takhle bych si představoval, aby fungovala Evropská unie, pokud by byla reformovatelná. Hmm. No, protože ten BRICS funguje na bázi víceméně, co bylo kdysi Evropské hospodářské společenství. Ano. To jsou suverénní země, které hledají společné zájmy, obchodní zájmy, jiné zájmy, rozvoje, finanční zájmy. Obchodují mezi sebou navíc v měnách dle vlastního výběru, takže to nemusí být ani měna jedné nebo druhé země, může to být třetí. Ano, třeba mě říkali přátelé, jsme se na tohle téma bavili, že ku příkladu Indie, protože ono hrozně moc Indů je zaměstnaných v Perském zálivu. No a posílají peníze do Indie všechno kolem. Že? Takže že třeba Indie platí za ropu Rusku, že neplatí v rupích nebo v rublech, ale splácí to emirátskými dirhami. Hmm. Proč ne? Ano. A ta rozvojová banka BRICS, ta je de facto v Číně. Ano, a jak víte, teďka od 1. ledna plnohodnotnými členy je Saudská Arábie, Emiráty, Irán, Egypt, Etiopie. Ano. A měla být i Argentina, ale ten nový prezident řekl, že teďka o to nemá zájem, no tak to je bohužel jeho názor, jeho chyba, tak to Argentinci časem pochopí, poznají, tak asi příští volby dopadnou jinak, nevím, nechci předjímat. No tak oni se tam taky bouřejí proti němu. No, ale ten BRICS vlastně funguje na bázi EHS, ano, ale je tam ano. Hlavní věc právě důležitá, to, co jste, co jste nastínil. A víte, že kdysi dolar byl krytý zlatem, to samé libra. Libra de facto byla poslední měna, která rušila zlatý standard. A vlastně dolar byl založený na obchodování s ropou, tak proto se to nazývalo petrodolar. Že oni po válce tenkrát se domluvili v druhé světové s arabskými zeměmi, že se ropa bude čistě obchodovat v dolarech. A vlastně tady ty země začal obchodovat v jiných měnách. Víte, že zatím byl pátý Kadáfího v Líbii. Ano, přesně tak. A sedělo s Irákem. Ano. A de facto tím dolar přestává být čímkoliv krytý. A co jsem právě slyšel teďka nedávno, jsem byl zase v zálivu, tak tam mě říkali ti přátelé, že oni teďka to nazývají weaponized dollar. Jo, že dolar vlastně teďka visí na zbrojení. Je to vlastně zbrání sama o sobě. Ano. Že teďka dolar začíná být krytý, de facto ta hodnota
zbrojním průmyslem. Zbrojním průmyslem a armádou. Jo, a se tlačí do Evropy všichni kupovat, že my kupujeme busej. Stíhačky, já nevím, kolik to je přes 100 miliard, a ono to nakonec bude možná ještě mnohem více, ale to se zatím neříká, tak dále, že kupuje se najednou všechno možné a všechny ostatní věci potřebné pro lidi, tak se škrtá, že? Tak přesně důchodcům se škrtají důchody, postiženým lidem se škrtá jejich podpora, jo, nestaví se silnice a tak dále. V Praze se nestaví školy, teďka po 20 letech se postavila první škola a teďka možná se bude plánovat druhá, je tady rozestavěná tady na jihu Prahy. No, takže to najednou miliardy prostě letí do zbrojení, najednou všichni zbrojí o 106, no, tak na tom vydělává, zase si lidé určitě dosadí. No, takže vlastně začínáme mít dolar jakožto krytý výzbrojí, zbraněmi. Mm-hmm. Jo? Weaponized dolar. Tak, máme tady dotazy posluchačů, první z nich je. Dobrý večer. Nikdo mi nevymluví, že to vše je uměle řízeno. Skončila Arménie, nastoupila Ukrajina. Končí pomalu Ukrajina, začala Palestina. Palestina je za vrcholem problému. A už se dnes začíná hovořit o Severní Korea proti Jižní Koreji. Kdo se tím neštěstím živí? Jsou to vůbec lidé? Možná jsou to jiné entity, které to potřebují k existenci. Ptá se Pepa z Ostravy. Teď jsme to řekli, kdo to potřebuje. Teď jsme to řekli. Jo, já se domnívám, panu Pepovi, že Spojené státy, kdyby nebyly postaveny na zbrojním průmyslu a nejsilnější armádě světa, uvědomte si, že Spojené státy mají rozesetou po celém světě tolik vojáků, že jejich počet předčí těch rozmístěných vojáků Spojených států, předčí i silné armády jednotlivých států. A kdyby teďka třeba z toho prstence základen kolem Ruské federace mělo stáhnout ty vojáky zpátky do Spojených států, tak je nemají kam dát a nemají je z čeho uživit. Protože oni se ještě parazitují na těch státech, tak jako budou parazitovat na nás, na Slovensku a na státech, se kterými podepsali tu okupační smlouvu. To je moje otázka, co říkáte na tu okupační smlouvu. Takový oslý můstek to byl. Okupační smlouva, no samozřejmě. No myslím smlouva se Spojenými státy, obrana, oni tomu říkají, já ano. Říkám okupační. Já jsem doufal, že cizí armády z Československa odešly na dobro a my jsme otevřeli náruč dobrovolně. No. Dobrovolně zase jiné. No, podívejte se, ono s tím zbrojením, to dokonce přiznali de facto vládní představitelé v Americe. Na to téma byla diskuze, že tam měli republikáni vůči demokratům. Teď vám neřeknu, jestli to byl přímo, nevím, který senátor demokratický, předseda, nevím. Tak, de facto se ptali na to, kolik právě jde těch miliard dolarů na Ukrajinu. A tam jim bylo řečeno, no oni jsou to víceméně virtuální peníze v tom smyslu, že Spojené státy vyprázdňují sklady zbraní stávajících v Americe, ty posílají na Ukrajinu, ale za ty peníze, která je, to vlastně řekli sami vládní představitelé, ty peníze, které se na tu Ukrajinu vyčleňují, tak de facto za ty vyrábí americké zbrojovky nové zbraně pro americkou armádu, které nahrazují ty, které byly poslány, řekněme, zastaralé nebo starší, které byly poslány na Ukrajinu. Takže de facto, jo, takže oni to argumentovali tím, ne, my tady vlastně udržujeme zaměstnanost, naopak zbrojovky dostávají nové zakázky, protože vyrábí nové zbraně, supermoderní, které nahrazují ty, které posíláme na Ukrajinu. Jo, takže tím to obhajovali. Takže, no, a ono se dá říct, na to máte studie. Samozřejmě v našem tisku si čtete, že Rusko běží vyloženě na válečné ekonomice, dobře, ale když se podíváte, tak Amerika vlastně jede na válečné ekonomice od konce druhé světové války pořád. Víte, jo, proto máte tu obrovskou armádu, proto ty obrovské výdaje, když to sečtete výdaje na zbrojení, co má Amerika, to je mnohem víc než celý svět jinak dohromady. Já jsem tady měl před lety, pane Urbane, pořád, byly to 2x2 hodiny, kde jsem už je ten člověk, co to dal dohromady, je už nahoře, už je nepoštík. A bylo to 200 let americké agrese. Lze to najít na našem archivu.
Ano, já jsem četl ten seznam de facto. Někde byl uveřejněný seznam těch konfliktů a to bylo neskutečné. No, no a já to tam mám. Od 18. století de facto, celé 19. století. A já jsem o každém tom konfliktu zjistil ty podrobnosti a hovořil jsem o těch konfliktech jako podrobněji. Jo? Takže to je něco příšerného. Ta Amerika 200 let tyla z peněz států, kterým vyhrožovala zbraněma. Vojákama, jo? Takže je to tak. Máme tady telefon, já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Ruda z Prahy 15. Já bych mohl dotazit vás. První je... Strašně špatně vás slyšíme. Jak to vypadá... Teď je to lepší. S metropolitním plánem Prahy, to je jedna otázka. A druhá otázka... Vím, že Ministerstvo pro místní rozvoj vydalo standardy dostupnosti veřejné infrastruktury, v rámci kterých je i ochrana obyvatelstva. A to mají být fyzicky dostupná místa ukrytu v případě teda nějakého nebezpečí. Jak je to teda v Praze, jestli můžeme... Ano, děkujeme za skvělou otázku, za skvělé otázky. Díky moc, poslouchejte odpověď rádiu, prosím. Děkuju. Ano, děkuji za dvě otázky, výborné. Mohu odpovídat, pane kapelán? Ano. Dobře, dobře. Neviděl jsem, jestli chcete k tomu něco nejprve sám říct. Ví. K metropolitnímu plánu, jenom velmi, velmi rychle. Já jsem de facto v komisi jmenován do komise Rady pro územní plán. No a metropolitní plán, můj názor, pracuje se na tom 14 let, je to ještě ve stavu, že toto se prostě nedá schválit. Můj názor je na to prostě ten metropolitní plán opustit a dělat něco, pokračovat s tím stávajícím a připravovat něco jiného. Ale na to je argument současné koalice, pěti koalice v Praze, že už to stálo tolik stovek milionů, neli hovoří se dokonce i o miliardách, že už to prostě nemůže se vyhodit a začít znova. Jo, takže s tím, co je, tak se s tím perou a snaží se to nějakým způsobem prosadit. Původně byl harmonogram těchto komisí, že prostě každé sezení komise schválí něco a jede to dál, jak na běžícím pásu. Momentálně už jsme měli, myslím, 10 těchto komisí a teprve jsme u schvalování legendy metropolitního plánu, která je tak zmatečná, že všechny stavební úřady v Praze řekly, že s tímto se nedá pracovat. Ano, a s tím běží i, jestli ještě pan posluchač chce vědět, s tím běží paralelně aktualizace zásad územního rozvoje v Praze. A to je také katastrofa. Dneska jsme měli dvě na výboru pro územní rozvoj. Na jedné jsme se shodli napříč, co jsou ty vysokorychlostní tratě, že to bude přerušeno. A bohužel aktualizace zásad územního rozvoje, ty jsou pod číslem 5, které to je neskutečná fantasmagorie, kde se buduje krajinný ráz v rámci Prahy, Přípraží to nazývají, zákaz prorůstání malých městských částí, prostě chovají se, jako kdyby Praha byl nějaký stát sám o sobě, nebylo to přitom město. Ano. Takže, ale říkají, že je to kompromis, který se podařilo dojednat na ministerstvu životního prostředí, tak jestli je toto kompromis za 14 let práce, tak potěž pánbu. No. Bohužel, tak tomu metropolitnímu plánu. Teď tvrdí, že se to schválí do konce tohoto volebního období, no jak víte, už se to dělá 14 let. Takže ten současný územní plán platí do roku 28, není důvod, aby se prodloužil dál a dělali se změny územního plánu s tím stávajícím, to je můj názor. Druhá věc, ochrana obyvatel. Podívejte se, hodně těchto civilních krytů už dávno neexistuje. Co jste měl kdysi, jak byli... Určitě, pane Kapale, vy si to pamatujete lépe, nebo to umíte přesně nazvat, abych já to nazvu laicky. Byly centra civilní obrany, obvodní, okresní. Ano. Tohle vlastně všechno neexistuje už dávno. A většina těch krytů v rámci Prahy, hodně jich bylo zrušeno. Bylo to většinou právě na těch brownfieldech, jak se to nazývá, kdysi byly obrovské industriální komplexy, továrny. A vždycky pod těmi továrnami de facto byly kryty. A ve většině případů tyto už dávno neexistují. Jo, to znamená, na to jsou přesně mapy, to má magistrát, to má odbor civilní ochrany a krizového řízení. Myslím, že to je dostupné na mapách, kde jsou jaká střediska civilní ochrany, nebo takto kryty pro obyvatelstvo, ale samozřejmě už je toho zlomek toho, co bývalo kdysi.
Jo, jak víte, hlavní takový pro největší část obyvatel to de facto byly linky metra. Nebylo to Cčko tolik, ale hlavně to bylo Ačko, Bčko. Ač víte, že v těch tunelech tam vlastně byly uzavíratelné dveře pancéřové. Víte vy, co si všímáte, když chodíte na stanice metra, si jdete dolů eskalátorem, jdete po takovém plechovém roštu ocelovém nad tím de facto, nebo pod tím spíš. Mm-hmm. Jsou také zase výsuvné stěny se zámky, to zase zaklaplo všechno, takže to bylo to de facto hermeticky uzavřené. Ono to nemělo takovou údržbu, takže bohužel, když byla povodeň v Praze, tak víte, že se povodeň, že voda se dostala do metra, ale to bylo spíš tím, co byly ty průduchy a ty různé výdechy a šachty, tak to se neudržovalo a to těstění tam nebylo, tak tím se ta voda dostala. No, no ale jinak tady toto bylo zkoušeno za starého režimu a to standardně fungovalo. Myslím, že do metra se nějak, nevím kolik přesně říkali, ale že to bylo kolem, myslím, až 200 tisíc obyvatel. Neřeknu vám přesně, nechci si vymýšlet. Jo? Ale to byly největší, vlastně největší centra, kde mohly být obyvatelé během válečného konfliktu nějakým způsobem bezpečí. Já jsem jenom vlastně osobní zkušenost, pane Urbane. Já jsem dělal 18 let správu velkého komerčního objektu v Praze 3. Když jsem tam velmi brzo nastoupil, bylo to asi v roce 94, tak jsme ten objekt, teda ty majitelé, když to koupili, tak já jsem to dával dohromady a sháněli jsme nějaké ty, ale tam byl ve třetím podzemním podlaží byl protiatomový kryt pro 2000 lidí. Byli tam v té době, tam ještě byly uskladněny plynové masky, atombordely, igelitové, ty přikrývky a tohleto. Ano. Tehdy, když jsem jednal s radnicí Prahy 3, co s tím bude, protože to koupili i s tím, ty majitelé, které jsem zastupoval, tak Praha 3 řekla, že si to odveze, že na to nereflektuje, že dneska není na místě, to říkám 95 nejpozději. Takže tam přijeli ty nákladňáky, dělníci odvezli to, no a tam se vybudoval výtah, udělal se z toho sklad. Takže tam v tom objektu byl protiatomový kryt pro 2000 lidí. Včetně, prosím pěkně, to jsme dávali taky pryč. Byla tam vzduchová filtrace, byla tam zavedená elektřina, byla tam zavedená voda, byla tam tlaková kanalizace. Ano. To všechno se... Nerozumím, těchto objektů bylo po Praze opravdu řada. Přesně tak. A to jsem zažil na vlastní kůži. To, co jste říkal, pane kapele, tenkrát to bylo tak, že pro každého obyvatele byla k dispozici v rámci celého státu plynová maska, nic takového teďka není. Ne. Samozřejmě stát měl tenkrát řadu záložních nemocnic, jo? To je taky kapitola sama pro sebe. Když se zeptáte, kolik ještě zůstalo záložních nemocnic, tak většinou to všechno bylo privatizováno. Já vím o jedné. Jsou to už dávno trosky ty budovy. Já vím o jedné té nemocnici záložní. Ano. Víc jich snad není. Ano. Tak jdeme na další dotaz. Pro mě to paradox toho, jak tady se řinčí zbraněmi a válka, hurá do války a všechno. Prostě kdyby opravdu něco se stalo skutečného, tak nechci vidět ta čísla ztrát lidských životů, protože nic takového tady už dávno neexistuje. Ano. Tak já to nezbyde se... jenom lehnout doma na zahradu a... čekat na září, kterou vidíme posledně v životě. Tak dotaz další. Hezký večer. Protože se blíží volby do Evropské unie, tak je důležité si připomenout, že ODS byla u všech zlodějen jen od roku 90. Píše M. Zajíček z Mochova a dodává, ať se všem daří, chci mír, neočkovaný volič SPD, hodně štěstí, vis Titanic. Takže, děkujeme. Ano, ale to je... Jo, tím asi myslel, že kapela ještě hrála. Ne, na Titaniku byli všichni zdraví, ale neměli štěstí, proto osobně říkám, že nepřiju zdraví, ale štěstí a dávám taky za příklad ten Titanic. Tam byli všichni zdraví, ale neměli štěstí. Ano. No, ale co říkáte na ten fakt, který nám tam řekl pan Zajíček, že opravdu ODS byla u všech zlodějen od svého vzniku? No je to tak, to byla ODS, ale tam byly taky různé vlády, že to se střídali ODS a ČSSD a oni si tak můžou v mnoha věcech podat ruku, taky byla.
byla opoziční smlouva a podobně, že? No, ale bohužel se stalo tolik špatných věcí, tak já jsem vždycky optimista, tak si jenom vždycky říkám, kdy už se to konečně otočí, ale ono stále ještě hodně lidí věří, že nebo nemají představu, nebo nechtějí si to připustit, totiž takto. Ono hodně lidí, když třeba už tu realitu vnímají, že není taková, jak se tvrdí, tak oni se nechtějí připustit, že se sami mýlili dlouhou dobu a nechtějí si připustit de facto tu svoji mýlku. No. Ač vidíte ty volby, jak se opakují, samozřejmě, že poslední volby, no, kdo předvídal, že pětikoalice bude mít 108 poslanců. Ano, jo, takže vidíte, prostě ty hlasy tam byly, tak se vždycky ptáme, proč tolik lidí automaticky volí znova a znova a znova to ty samé. No tady hlavně proto, tohle je první vláda od roku 90, která nezískala ve volbách víc jak 50% hlasů. Získala celkem necelých 48%, jenom protože 1 170 000 hlasů propadlo. Ty byly daný stranám, které se nedostali, byl jich přehršel a nedostali se do sněmovny. Důsledek té novely volebního zákona, ano, že? Ale toto by si měli uvědomit voliči, aby neudělali stejnou chybu jako v roce 21 v senátních volbách, komunálních volbách. To byly tři volby, které šly za sebou a všechny dopadly stejně. Prezidentské volby. Ano, je to tak. Jo, takže nevím. Já vždycky doufám, že ta situace už je v takovém svrabu, řekněme, tak to prostě jde. Já vždycky říkám v Praze, že už to není od 10 k 5, ale od 5 k 0 se blížíme. Ano, jo, že stále, že doufám, že víc a víc lidí už otvírá oči a podle toho budou volit a podle toho budou prostě reagovat ve vlastním životě. Takže já jsem vždycky optimista, vždycky věřím, prostě většina lidí je rozumných a tady v České republice, právě když to porovnám se zahraničím, tak tady odjakživa byla vysoká míra vzdělanosti, když se nám snaží říkat různí lidé věci opačné. Tady vždycky byl velmi pracovitý národ. Jo? Tady vždycky se dával hodně důraz na rodinu a na vychovávání dětí a prostě, aby všechno mělo nějaký svůj řád. Jo? Bohužel teďka to, co přichází ze západu, tak je přesně opak. No ale, jak říkám, ta změna musí nastat na západě samotném, protože tam musí to víc a víc lidí uvědomuje a proto zažívají na západě to, co je teď v západní Evropě. Jo, protože opět, eurovolby jsou referendem Fialovy vlády. Když nastane změna v Evropě, tak se sesypou všechny tyhle ty loutkové vlády rovněž tak. Tak to má tady další SMS-ku. Dobrý večer do studia. Pan Urbán, tady je napsáno špatné jméno, asi posluchač nepořádně neposlouchal, by měl zůstat na magistrátu, protože do toho vidí a dělá to dobře. Co by nám tady zbylo, kdyby odešel do té EU, a teď tam dnes prosté slovo, to nemůžu číst. Chtěl bych se zeptat, tak to je jedna část, a potom chtěl bych se zeptat, jestli by SPD byla ochotná a schopna na změnu systému, jak to prosazuje ČR na prvním místě alias pan Vrábel. Děkuji za odpověď, Marian z Prahy. Pane Mariane, jestli nás posloucháte často, tak víte, že už jsem tady opakovaně říkal, že pan Vrábel si to Česká republika na prvním místě, to není jeho výmysl. Toto mělo SPD mnohem dříve na svém logu. Takže to si vypučil pan Vrábel, nebo ukradl pan Vrábel. A druhá věc, přesně toto je důvodem, proč tady vládne pětikolka se 108. Protože pan Vrábel a jeho, řekl bych, posluchači, nemají šanci uspět ve volbách a roztříští tu opozici. Ti voliči, kteří volili takovéto pětistrany a takovéto zoufalé osobnosti, tak ti zavinili. Nikdo jiný než tito lidé zavinili, že nám vládne tato hrůzná vláda. A odnášíme to i my, kteří jsme to věděli a volili jsme dobře. Tak pane Urbane, já se omlouvám, ale... To s vámi naprosto souhlasím. Víte, my jsme udělali jednu věc, co jsme viděli jako správné, dát tomu, řekněme, takový první pokus. Když jsme dávali dohromady kandidátku na
volby na magistrát před 2 lety v Praze, mm-hmm. ano, tak my jsme to dali dohromady ze 7 subjektů. Ano, že jsme tam nebyli pouze SPD, ale samozřejmě jsme tam měli lidi z Trikolory, měli jsme tam lidi z dalších prostě různých hnutí a vlasteneckých sdružení a tak dále. Takže 7 subjektů dohromady jsme dali jejich zástupce na kandidátku na magistrát. Ano, a i na městských částech. Taky máme městské části, kde jsme zastupitelé na městských částech a nejsou to pouze SPD, jsou tam právě i ti partneři, kteří byli s námi. Takže my to vidíme tak a já zase přesně to samé apeluji. Jo, prosím, SPD je jakožto parlamentní strana s největším zastoupením, prosím, pojďme všichni společně do eurovole pod vlajkou SPD a Trikolory, jak víte, už je to také spojené, SPD, Trikolora společně. A poté se můžeme bavit o spolupráci, jak co bude dále po volbách, ale nejprve ty volby musí dopadnout tak, abychom vůbec měli možnost s něčím pohnout ve směru, co my všichni vidíme jako správné, ale ty roztříštěné síly to samozřejmě ničí. Přesně, jo, vidíte, to je prostě, na to jsou různé články, proč vlastně koalice vzniká, nebo tyto progresivisté, proč vznikají. A nakonec se spojí. Oni de facto samozřejmě mají nevyčerpatelné víceméně finanční fondy, kde de facto mají motivaci v tomto smyslu, že oni nakonec se vždycky spojí, vždycky dají dohromady třeba těch 45%, 49%. Víte, ta vláda v Čechách, jak jste sám říkal, nereprezentuje to 50% voličů, ani ne. Jo, ale právě oni pak nakonec dají tu koalici dohromady, kdežto ty vlastenecké síly to neustále se tříští a já vždycky říkám, každý chce být náčelníkem, ale nejsou žádní indiáni. To je prostě naprosto špatně. Další dotaz. Dobrý večer. Pane Urbane, pokud byste byl zvolen do Evropského parlamentu, kdo by vás nahradil na pražském magistrátu? Ptá se posluchač Martin. Ano, my máme samozřejmě, jsme měli volební kandidátku, kde jsou pořadí. Ano, ale já jsem se na tohle téma bavil právě i s Tomiem, když vlastně toto podle toho výsledky jak by dopadly, takže to bych pak řekl, jak vlastně ta situace by pak vypadala přesně. Tomio, tam musíte mít, tam musí být ten, který se umístil za vámi na dalším místě, tak to jméno můžete říct klidně. Protože takhle, já jsem se, ano. Já když jsem se ptal, protože chtěl být na kandidáce i Jirka Kobza nakonec on sám potom přiznal, že on byl autorem toho, že by poslanci neměli kandidovat do Evropského parlamentu, že jsou potřeba ve sněmovně. A když jsem se ho ptal, kdyby eventuálně byl na kandidáce a byl zvolen do Evropského parlamentu, kdo půjde za něj do sněmovny, on říkal, no dvojka za mnou byl Josef Nerušil, předseda pražské organizace, tak ten by šel do sněmovny, kdyby on byl zvolen. Nakonec na té kandidáce nebyl, že jo? Takže se tam musel mít nějakou dvojku, který by byl potom v tom magistrátu místo vás. To je klasická legislativní proces, že jo? Ano, je to tak. Tak další telefon, tady dotaz nemám, takže se zeptám já, protože už se nám blíží konec našeho pořadu. Pane Urbane, kde vás voliči a naši posluchači mohou vidět? Protože vím o tom, že SPD vždycky to tak dělala, dělá kontaktní kampaně, tak kde vás můžou a kdy a v kterých městech vaši eventuální voliči vidět a slyšet a mohli si s vámi popovídat, eventuálně vyfotit? Ano. To, když se podíváte na webové stránky SPD, tak tam vidíte přesně seznam míst, kam se v rámci České republiky pojede. A tam se vždycky uvádí první trojka, takže ti první tři kandidáti tam budou vždycky. A záleží pak na krajích, kdo tam bude další. A každopádně budu tady v Praze. My tady rozjíždíme taky naši kampaň v Praze, kde budeme mít stánky na jednotlivých městských částech, na různých místech, kde jsou buď stanice metra nebo terminály autobusů. A tam opravdu budeme pak k dispozici, takže já budu obcházet vlastně všechny tyto stánky v rámci Prahy. A tam mě budou moc samozřejmě voliči pak oslovit a můžeme se pobavit na jakékoliv téma. A pak samozřejmě na zastupitelstvu hlavního města Prahy, to máme teďka ve čtvrtek,
Takže my vždycky vítáme občany, kteří přijdou na zasedání, vítáme každé občany, kteří přijdou s nějakou interpelací, co je trápí na kterých městských částech a co jim případně můžeme i podpořit a osvojit si jejich názor a zařadit ho do programu, jo, když nám to také ostatní schválí. My v tomto máme většinou dohodu, že opozice navrhujeme pak, že se ztotožňujeme s těmito návrhy občanů a zařazujeme to do jednání, když je možné. Zároveň výbory jsou všechny veřejné, takže taky rád bych, když tady byli dotaz posluchače, co metropolitní plán, prosím, přijďte klidně na výbor pro územní rozvoj a tam uvidíte, kam se věci posouvají nebo víceméně v jakém stavu se to nachází. To můžete pak vidět na vlastní oči a slyšet na vlastní uši, co se projednává. A ostatní výbory, výbor dopravy je také zároveň velmi důležitý a zajímavý, co tam se děje. No a pak v městech, samozřejmě já pojedu taky do různých jiných krajů, to připravujeme teďka tu kontaktní kampaň v rámci SPD, takže budou místa, kde se můžeme společně setkat. Tak já vám přeju, aby vám to vyšlo, protože nám čas se naplnil, pane Urbane. Já osobně bych si moc přál, aby měla SPD minimálně ty čtyři členy Europarlamentu, protože to, co dělal po celých 5 let pan doktor David, to bylo něco úžasného. Já ho považuji za nejlepšího europoslance vůbec v historii České republiky od roku 2004. Takže by tam nebyl osamocen. Byl v tom sám, takže přesně budeme tak. Velmi rádi, když nás bude více, přesně protože tak. Samozřejmě budeme pak více vidět a slyšet a budeme moci věci prosadit společně. Přesně tak. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já se když tak ještě před volbami ozvu, abychom si popovídali, aby se se připomněl. A na magistrátu vám přeju hodně síl a hodně úspěchů. Děkuji také a těším se na příště. Děkuji moc. Za přízeň a děkuji posluchačům, že se zapojili do vysílání. No a já děkuji za to, že jste si na nás udělal čas a teď už vám přeju krásnou dobrou noc. Já vám také dobrou noc a nashledanou. Nashledanou. Tak vážení posluchači a zítra tady budeme si povídat úplně neformálně s Ivanem Kratochvílem, protože si máme o čem povídat. No a protože já mám rád pana Wericha pro jeho moudrost a mám rád i tu písničku z Císařova pekaře, protože ta písnička je pravdivá, tak si ji teď na závěr pustíme a pak předáme vysílání dalšímu studiu. Ode mne to je všechno také a přeji dobrou noc.